Málo kdo to ví, i brácho to moc neví, ale teďka, takhle, před zimou, frčí metalický barvy. Ví to každý metalák. Jo, prostě, že frčí metalický barvy. Ano. A proto tady máme pro vás, nejenom pro metaláky, ale hlavně pro dámy, krásné slečny, které chtějí vypadat prostě takhle krásně a prostě to takový svěží, že jo, veselý. A moderní hlavně, tak novou dekorativní kosmetiku od DM. Od DM, novou takovou jako 183 days by Trend It Up. Vidíš to? To 183 to days by Trend It Up. Takhle, jakožto chlapi, že jo, tak se v tom moc pipla nebudeme, aby se nám holky nesmály za obrazovkou, ale chtěl jsem třeba říct, co se docela hodí, a to je lesk na rty. Sice to vypadá jako pingpongový míček, můžete si s ním házet, ale hlavně, je to z nějakého medu, ne? Ne, prosím tě, no jako seš blízko, je to vlastně skvělý, to cítím, hydratuje to z toho důvodu, že tam je včelí vosk. A je to z extraktu z aloe vera. Jo, což jako my včelí voz zase to už rozumíme. Jako no, byste věděli, včely na to makají třeba 3 roky, aby jsme si to pak mohli takhle natírat. No, lesk na rty juicy, jo, takže to je hodně pěkný. Tuška all over na rty a oči, to by tě taky, bratře, mohlo zajímat. A to je ta metalická právě, ne? Ku podivu dá se použít na oči i rty, jo. Takže pecka, oční stíny, eye foils, doufám, že to vyslovují dobře, vhodné pro suché i mokré líčení. To vidíte, to třeba jsou věci, které pro nás jako pro chlapy jsou strašně jako novej vesmír, jo. Já mě by v životě nenapadlo, že jde se líčit jako za mokra. Jako mokrý líčení. To ty je bys pro mě potřeboval rozjasňovač, když tě vidím, jo? Ne, ale počkej, tady bylo něco, to se mi hrozně líbilo, že já jsem furt jako bílý jak stěna, tohle. A to by mělo být, že prostě ti to udělá jako hezký bronz, normálně opálení. Prosím tě, nedělej to nebo. Tak, brácha už je hezký. Ne, my mám během chviličky, během písničky, co nás teďka čeká, tak se připravte a mám hned potom řekneme, jak tohle vyhrát, protože se soutěží ve velkým s tím, že to může vyhrát prakticky každý. My to ano, jako nakousneme takhle. Pecka je, že se prostě vyfotíte, řekneme vám víc, pošlete zvláštní hashtag na určitý téma, který je furt škola, řekneme vám to za chvilku. Hele, bejt mladý, tak si řeknu, že to je jak Lego, jo, protože prostě to by si s tím člověk vyhrál hrozně, ne jako. A začalo to tady hezky vonět jako ženská. Konečně. Takže to tady nevoní jako ty. Ale fakt se to leskne, tyjo, ten nomé třpitivý, třpitivá no, i startinka. Takže za chvilku se na to mrknem a teď bychom si mohli dát klidně nějakou muziku, ne? A tu pošleme úplně všem, co se koukají na očko. Jasně, a zahrajte mi prosím Cestu od DJ Viče, díky Luca. V Mixer Show jsme vám to slíbili, dekorativní kosmetika od DM pro každého z vás. Ano, je to takováhle krásná řada, budeme říkat 183 days by Trend It Up, co to se tady? Aha, no tak jak vidíte, je to tak kvalitní, že dokonce i na chlapa se to dá aplikovat. No, viděl jsi Bohemian Rhapsody, nevěděl, viď? Freddy, pojď. No, dobře, já jsem hrozně rád, že dneska s bráchou nejedu domů, jedeme každý svým autem. Každopádně, co jsme chtěli říct a co je důležité pro vás, je, že můžete tuto úžasnou dekorativní kosmetiku od DM získat. A to tak, že se taky vyfotíte a téma bude, prosím vás, ne to, co teď vidíte v detailu, namalovaný ale chlap, není naše téma. Naše téma do neděle. Jo, on to pak jde do kina, no. Nevím, na jaký film, ale prosím vás, pojďme, můžete mě zabrat taky. Ať to nemám na zubech. Co na něm lidi uvidí, krom toho. Do neděle můžete posílat fotky. Je podstatný se vyfotit na naše téma škola. Takže líčení do školních lavic, na zkoušky a tak dále, cokoliv s tím souvisí. A dá tam dva důležitý hashtagy. A ty jsou, prosím vás, jeden je Trendy s DM. Trendy s DM. Ježiš, to nekoukej se na mě takhle. Ne, jdi do háje. Pojď točíš. Nech toho. A druhý hashtag, mačkáš mi hada. Očko škola make-up. Jo, to je druhý hashtag. Očko škola make-up. Jinak prosím vás, všechno to najdete na webu buď dm.cz, anebo očko.tv. A jenom připomínáme, že teda do neděle můžete ty fotky prostě posílat. Takže taková malá rada, nahrávat. Až budete zítra ve škole, tak si tam udělejte fotku, jak se líčíte, označte tam tyhle hashtagy, tady máte příklady, jak to holky dělají. Člověk to bylo téma Halloween, jo? To třeba brácha teď jako zaspal dobu, takže on se jako halloweensky tady závidí, že jsem hezčí než ty. Jo? A potom hrajeme právě o tuhle celou dekorativní kosmetiku. Takhle, kosmetika DM pecka, ale ty mi připomínáš, když jsem moderoval jeden maturák a byli tam Travesty Bestie se jmenujou. To jsou dva chlapy, který se převlíkají jako ženský, jenom vystupují. A nevím, proč jsem si na ně vzpomněl. Ale zase na druhou stranu, kdyby se skoukl od nosu dolů, tak je to sexy. Neříkej, že ne. Vypadáš jako Končita. Tak, dobře. Končita, ty Končita.
končí ta soutěž v neděli. A pak budeme se pokračovat. Musím mít umej před nás, čeká host, tak pojďme dát. Děkujeme, jdem, muziku dáme až pak, tak vydržte určitě u televizních obrazovek. Tak.